Milost a pokoj od Pána Boha Otce našeho a Pána Ježíše Krista. Věřím, že jsme společně připraveni na naše další téma. Může být náboženství klamné? Přátelé, není to snadné téma, to už bylo řečeno, ale možná o to důležitější. Protože nás chrání před svody v náboženské oblasti. Dnešní Boží slovo může do jisté míry i bořit paradigmata či ustálené názory mnohých lidí. Proto o tom Bible tak často hovoří, abychom nepříteli Boha i člověka Diablovi nesedli na špek. A tak jsme připraveni měnit naše názory a stanoviska, pokud jsou v rozporu s tím, co říká Boží slovo. Dokážeme být čestní k Pánu Bohu i sami k sobě? Víte, já se moc těším na toto téma a jsem Pánu Bohu nesmírně vděčný, že nás upozornil na všechno, co může být nebezpečné pro naše spasení. A těším se na to téma i z toho důvodu, že také kdysi mě to pomohlo udělat si v mnoha zásadních životních otázkách jasno. Francie, druhá polovina 60. let 20. století. Zde se odehrál jeden z nejproslulejších podvodů v dějinách umění. David Stein, tak se jmenoval, na malířské umění a řemeslo obdarovaný mladý Francouz. Namaloval přes 400 imitací světově známých mistrů. Sfalšoval například Picassa, Renoira nebo Van Gogha. Tyto falzifikáty podepsal skutečnými jmény věhlasných k umělců. A obrazy byly tak dokonalé, že byly vydávány za originály. Jednalo se o natolik zdařilý podvod, že byly dokonce i oficiálně prohlášeny za originály. Až do současnosti se podařilo odhalit pouze třetinu těchto padělků. David Stein skončil ve vězení, a propuštěn byl v roce 1980. Ve vězení se rozhodl změnit svůj postoj a maloval obrazy pod svým vlastním jménem. Zemřel v roce 1999. David Stein se stal po svém propuštění světově známým umělcem a lektorem. Přednášel o tom, co uměl nejlépe, jak odhalit podvod. Stein názorně prokázal, že i pro odborníky je někdy velmi složité podvod odhalit. David Stein byl před svým uvěřněním mistrovským podvodníkem ve svém oboru. Nicméně to není ničím ve srovnání s arcipodvodníkem všech dob. Ano, přátelé, mluvíme o ďáblu. Ježíš Kristus jej nazývá vrahem od počátku a otcem lží. Nejdříve nám totiž něco nalže, aby nás podvedl a svedl. A nakonec nás chce zabít. Zabít tak, abychom přišli o věčný život. A potom bychom na božím soudu také zemřeli věčnou smrtí. Víte, a z věčné smrti, z té druhé smrti, o které hovoří Bible, z té už není žádné vzkříšení. Ohledně podvodu, předstírání a falše je ďábel zcela bez konkurence. Logicky nikdy nejedná transparentně. Pracuje nejrůznějšími způsoby. Využívá dokonce i lidí a organizací a také jejich vlivu a moci. Pokud by byl transparentním nepřítelem boží pravdy, pak by totiž hrozilo zcela minimálně, že by se nějaký následovník Ježíše Krista nechal podvést. A tak tomuto nepříteli se ze spáru můžeme dostat pouze tím, že odevzdáme naše životy Ježíši Kristu. Proto Satan zcela logicky zaměřuje svou hlavní pozornost na Kristovy následovníky, aby je svedl. Pracuje skrytě, nezřídka zamaskován na první pohled neškodně i v hávu křesťanského náboženství. Vynalézavě směšuje pravdu s bludem, aby odvedl lidi od skutečného uctívání Boha. Po celé tisíce let k tomuto zrůdnému účelu vycvičil všechny svoje schopnosti aby lidi sváděl, aby lhal, ničil a zabíjel. Aby zabíjel lidi, za které milující Bůh poslal zemřít svého jednorozeného syna. Bůh nás však nenechává na milost či nemilost tohoto arcipodvodníka. Proto nás ve svém slově varuje před všemi svody, a to i v naší době, ve které žijeme, tedy v době konce. Kniha Daniel hovoří ve své sedmé kapitole o šelmách vystupujících z moře. Zhruba 50 let poté, co dostal král Nebukadnesar sen o velké kovové soše, jak jsme mohli studovat naši první přednášce, tak o 50 let později posloužil Daniel jako bohem vyvolený nástroj, aby pán Bůh mu ve snu sdělil další podrobnosti, které souvisely se snem, který dostal v roce 602 před naším letopočtem král Nebukadnesar. Tentokrát tedy Bůh dal sen přímo Danielovi. Psal se rok 553 před naším letopočtem. Daniel 7. kapitola. Budeme číst od druhého verše. Viděl jsem v nočním vidění, řekl Daniel. Hle, čtyři nebeské větry rozbouřily velké moře. A z moře vystoupila čtyři veliká zvířata, odlišná jedno od druhého. Jsme z toho moudří? Tak pojďme dál. Co by to mohlo znamenat? Bible totiž samotná dává klíč k odhalení používaných symbolů. Nemusíme do toho vkládat naši lidskou moudrost. Zdánlivě nesrozumitelné symboly na jednom místě jsou vysvětleny Božím slovem na jiném místě. A tak větry v Bibli symbolizují nepokoje, bouře nebo války. A ve snu se také objevilo velké množství vody, tedy moře. Co znamená symbol vod v Bibli? Zjevení 17. kapitola, verš 15. říká: A řekl mi: Vody, které jsi viděl, nad nimiž ta nevěstka sedí, to jsou národy, davy, rasy a jazyky. Tedy voda, moře, představuje hustě obydlenou část naší planety. A Bůh v té samé sedmé kapitole knihy Daniel vysvětluje také, koho představují konkrétní zvířata. Daniel 7. kapitola, verš 17. Ta čtyři veliká zvířata, to čtyři králové, povstanou v zemi. A verš 17. říká, čtvrté zvíře na zemi bude čtvrté království. Jinými slovy, Bible jasně vysvětluje, že zvíře reprezentuje krále, přesněji celé království jako instituci. Tato zvířata tedy vystupují ze zalidněné oblasti země a představují jisté národy v určité epoše lidských dějin. Daniel 7. kapitola, budeme číst třetí verš, a z moře vystoupila čtyři veliká zvířata, odlišná. Jedno od druhého. První bylo jako lev a mělo orlí křídla. Verš pátý. Hle další zvíře. Druhé se podobalo medvědu. Bylo postaveno tváří k jedné straně. Mělo v tlamě mezi zuby tři žebra. A bylo mu řečeno, vstaň a hojně se nažer masa. Šestý verš. Potom jsem viděl hle. Další zvíře bylo jako levhard a mělo na hřbetě čtyři ptačí křídla. Bylo to zvíře čtyřhlavé a byla mu dána vladařská moc. Potom jsem v nočním vidění viděl hle čtvrté zvíře, strašné, příšerné a mimořádně mocné. Mělo veliké železné zuby, žralo a drtilo a zbytek rošlapávalo svýma nohama. Bylo odlišné ode všech předešlých zvířat a mělo deset rohů. Víte, tato zvířátka s jejich specifickými prvky v přírodě nepotkáte. A dokonce je takto nepotkáte ani v žádné zoo. Každé z nich má totiž své symbolické prvky, které nám pomohou pochopit toto vidění. Daniel si pochopitelně nemohl nespomenout na sen slavného krále Nebukadnesara o velké kovové postavě. V obou snech Bohem ukázané symboly představovaly čtyři říše starověkého světa. A my si nyní můžeme připomenout naši paměť z naší první přednášky. Takže, která byla první z těchto říší? Babylon, výborně která následovala Medoperzie, ano, která byla třetí, Řecko, a která byla ta čtvrtá, Řím, správně. Jakou událostí končil Danielův sen? Bylo to, ano, bylo to druhým příchodem pána Ježíše Krista. A teď se podíváme na charakteristiku těchto starověkých světových říší pomocí symbolů ze zvířecího světa. Takže verš čtvrtý. První bylo jako lev a mělo orlí křídla. Viděl jsem, že mu byla křídla oškubána. Bylo pozvednuto od země a postaveno na nohy jako člověk a dáno mu lidské srdce. Co by mohlo lépe symbolizovat Babylon jako první z těchto světových impérií nežli lev, tedy král zvířat? předchozím snu krále Nebukadnesara byl Babylon představen nejcennějším kovem tedy zlatou hlavou. Otázkou tedy je, jestli starověcí babyloniané používali tento symbol jako znak své říše. Archeologové objevili v rojnách Babylonu symbol lva s orlími kříly, přesně tak, jak můžeme číst. Na vlastní oči jsem to směl vidět v roce 2010 v Berlínském Pergamonském muzeu. Pyšný a velkolepý král Babylonu si představoval, že jeho království bude trvat na věky. Nechtěl připustit myšlenku, že by kdy světu mohl vládnout jiný národ. Na cihly svých budov nechal vyrít, ať žije na věky. Text proroctví, že zvíře bylo pozvednuto od země, postaveno na nohy a dáno mu lidské srdce, může ukazovat na skutečnost, že se tento nejslavnější babylonský král, ke konci svého života obrátil k Bohu. V říjnu 539 před naším letopočtem babylonské království skončilo. A v obou prorockých snech bylo představeno hlavou ze zlata a v sedmé kapitole Daniela lvem s orlími kříly. Království reprezentované druhým zvířatem, medvědem, nemůže být nic jiného než dobývající národ, kterým byla Medoperzie. To samé království, které představuje stříbrné paže a hrudník, obří kovové sochy. Prorok Daniel popsal medvěda takto. Bylo postaveno tváří k jedné straně. Mělo v tlamě mezi zuby tři žebra. Takže medvěd postavený tváří k jedné straně symbolizuje jednak krutost a také jednak převahu peršanů nad médy v jejich koaličním spojenectví. Daniel také informoval o třech žebrech. Medvěda v puse mezi zuby. Bible neidentifikuje jejich význam. Mnozí bibličtí badatelé na základě historických faktů se důvodně domnívají, že se jednalo o Lídy, Babylon a Egypt, tedy tři nejdůležitější teritoria, která byla dobyta mécko perskou armádou. Můžeme říci, že krutý medvěd tak vstal a hojně se nažral masa. Perská vláda, perská říše vládla světu dvě staletí. I když se mohla zdát zdravá a silná, Bůh zjevil Danielovi v prorockém snu, že povstane další zvíře, ukazující na další království. Od šestého verše můžeme číst: Hle, další zvíře bylo jako levhart a mělo na hřbetě čtyři ptačí křídla. Bylo to zvíře čtyřhlavé a byla mu dána vládařská moc. Relativně pomalého medvěda měl vystřídat rychlý leopard. Perské armády nebyly sto ubránit se před rychlým postupem Alexandra Velikého. Tento slavný vojevůdce dobil svět za méně než 12 let. V prorockém snu králi Nebukadnesara představovali bronzové břicho a boky toto třetí světovou říši, tedy Řecko, stejně jako leopard v Danielově vidění. Čtyři křídla popisují velikou rychlost Alexandrových vojsk. Perského krále Daria III. porazil v bitvě u Arbely v roce 331 před naším letopočtem. Alexandr se tak stal vládcem největší světové říše, kterou kdy svět zažil. Pouze u této třetí šelmy v pořadí je rovněž také zmíněna její vladařská moc. Řecko se totiž stalo mocností nejenom geografickou, ale také kulturní a filozofickou. Řecké myšlení vlastně ovlivnilo mentalitu národů a vtisklo západní civilizaci její podobu. Čtyři hlavy leoparda znamenaly rozdělení Řecka na čtyři části. Daniel 8. kapitola, jak jsme si už řekli, Daniel kapitola 7, 8 a 9 spolu úzce souvisí. Takže Daniel 8. kapitola k tomu dodává, verš 22. Vyvstanou čtyři království z tohoto pronároda, ale nebudou mít jeho sílu. Historie ukazuje, že řecká říše byla skutečně rozdělena na čtyři části. Alexandr zemřel ve věku 32 let, 7 let po svém velkém vítězství u Arbely. Dokonce dříve, než byl pohřben, začal boj o moc. Tak, jak to už to bývá. A ten se nejdříve odehrával mezi jeho příbuznými. Ale nakonec se zjistilo, že mnohem větší moc mají jeho vojenští vůdci. A tak nakonec získali celé území čtyři Aleksandrovi generálové. Výsledkem bojů a vražd byla řecká leopardí šelma se čtyřmi hlavami. A ty byly představeny těmito generály. Kassandros, Lysimachos, Ptolemaios a Seleukos. V historické knize Alexandr Veliký můžeme číst jeden vytasil meč proti druhému a celá říše šla ke dnu ve spleti hádek. Nepokoje a hádky pokračovaly mezi čtyřmi částmi říše, až nakonec řecká říše Alexandra Velikého zanikla 22. června 168 před naším letopočtem v bitvě u Pidny, 155 let po jeho smrti. To už je citát z knihy Historie Říma. Přichází tedy v pořadí čtvrtá světová dávnověká říše. Její charakteristické vlastnosti jsou natolik zlé, že ji Bůh ani neidentifikoval s žádným obyvatelem zvířecí říše. Podíváme se nyní na tohoto v uvozovkách sympatiáka trochu více zblízka. Anděl řekl Danielovi, že čtvrté království bude jiné než ta ostatní. Zvíře zobrazující toto království mělo být nesmírně mocné. Mělo obrovské zuby, které zničily jeho kořist. To představuje krutou a ničící moc. A stěží bychom nalezli přiléhavější popis římského impéria. Řím byl krutější a surovější než všechny předchozí říše. Dokonce zničil celé národy anebo prodával jejich lidi do otroctví. Toto děsivé a neidentifikovatelné zvíře mělo tedy železné zuby, zatímco Čtvrté království v kovové soše reprezentovaly železné nohy. Daniel byl zaražen a zaskočen tímto zvířetem a jeho deseti rohy. V osmém verši můžeme číst: Prohlížel jsem rohy a hle, Vyrostl mezi nimi další, malý roh. A tři z dřívějších rohů byly před ním vyvráceny. Anděl řekl Danielovi ve verši 24: že deset rohů z toho království postane deset králů. Až do roku 476 našeho letopočtu barbarské kmeny Severní Evropy. Z větší části zničili římskou říši. Sedm z těchto národů dodnes v Evropě existuje. Daniela ale nejvíc zaujal a znepokojil malý roh. Ten se totiž tlačil před o něch deset rohů a ve svém boji o nadvládu vyvrátil tři rohy. Daniel si všiml, ve verši 8 jsme mohli číst: Hle, na tom rohu byly oči jako oči lidské a ústa která mluvila troufale. Tedy lidské oči, lidská mocnost, mluvící troufale, si přisvojuje božské pravomoci. Tato mocnost se tedy rouhá, poměřuje se se samotným Bohem. A patnáctý ver říká, můj duch, můj Danielův, byl uvnitř své schránky zmatený a vidění, která mi prošla hlavou, mě naplnila hrůzou. Daniel z toho neměl žádnou radost, z toho, co mu Bůh ukázal. Co tedy, nebo proč Daniela popis malého rohu tolik znepokojil? Protože ve verši 21 můžeme číst: Ten roh vedl válku proti svatým a přemáhal je. Tedy tento malý roh, tato mocnost vedla válku proti božímu lidu, protože svatí jsou ti, kteří patří Pánu Bohu. A je tam dokonce napsáno, že ta mocnost je přemáhala. Pak čteme ve verši 25. Bude mluvit proti nejvyššímu a bude hubit svaté nejvyššího. Dokonce bude se snažit změnit doby a zákon. Tady bude to mít něco společného se změnou desatera. Svatí budou vydáni do jeho rukou až do času a času a poloviny času. Takže tento malý roh vyhlásil válku proti věrnému božímu lidu a dokonce určitou dobu vítězil, jak jsme mohli číst. Do času, času a poloviny času. Jednalo se tedy prokazatelně o nepřátelskou a pronásledující moc. Tedy ďábelskou moc, protože ďábel vždy podněcuje v lidech vášně, aby pronásledovali věrný boží lid. Tedy válka proti svatému božímu lidu a proti boží pravdě. Daniel řekl ve verši 28: Já, Daniel, jsem se velice zhrozil těch myšlenek. Barva mé tváře se změnila, ale to slovo jsem uchoval ve svém srdci. Přátelé, co je tím malým rohem? Lze je nějak identifikovat. Nejlépe je podívat se, jak pán Bůh popisuje tuto mocnost, abychom mohli zjistit, zdali existuje v historii nějaké odpovídající naplnění. Daniel popsal čtvrté zvíře takto. Verš sedmý. Strašné, příšerné a mimořádně mocné. A mělo deset rohů. A verš 24. nám říká, že deset rohů představovalo deset králů, kteří povstanou z tohoto čtvrtého království. Po pádu Říma jak jsme mohli pochopit už v naší první přednášce, nepřichází další světová říše. Na historické scéně se podle proroctví objevuje rozdělený Řím. Výsledkem je deset menších království. A historie potvrzuje tuto část Danielova proroctví. Historici vypovídají, že rozdělení Říma bylo dokončeno v roce 476 našeho letopočtu. Podle knihy britského historika Edwarda Eliota Přívrženci barbarských kmenů útočili na Římské impérium v letech 351 až 476 našeho letopočtu. To si dokonce ještě pamatuju i z dějepisu. Následující seznam uvádí jména těchto kmenů a jejich současné pojmenování. Takže byli to Alemáni, což jsou Němci, Burgundi, Švýcaři, Frankové, Francouzi, Lombardi, Italové. Saxní, Angličané, Suevové, Portugalci a Vizigoti, Španěle. A dále to byly ještě další tři, aby jich bylo deset. Herulové, Ostrogoti a Vandalové, kteří vyhunuli či splynuli s ostatními národy. Takže na této mapě západní Evropy můžeme vidět sedm dodnes setrvávajících evropských národů, které vznikly na rozpadu Římské říše. Další tři byly podle proroctví vyvráceny. Malý roh měl vyrůst a získat moc po nástupu těch deseti rohů, což znamená tedy po rozdělení římské říše, tedy po roce 476 našeho letopočtu. A deset rohů z toho království povstane deset králů, to říká Daniel 7:24. Po nich povstane jiný a je tam další identifikace a sesadí tři krále. Koncem 5. století po Kristu byli poraženi Herulové vládcem Zenou. Další vladař Justinian zničil Vandaly v roce 534 a pak zlomil i moc Ostrogotů ve válce v letech 536 až 552 našeho letopočtu. Tak byly tři rohy z Danielova proroctví vyvráceny, přesně jak Boží slovo předpověděl. V té době vydal Justinian dekret, podle kterého měl římský biskup být náboženským vůdcem západní římské říše. Daniel předpověděl, že malý roh bude jiný než ostatní království. Mohli jsme číst ve verši 24., že ten malý roh se bude od předchozích, tedy od těch ostatních rohů lišit. Bude v něčem jiný. Víte, ta ostatní království měla politickou moc, ale malým rohem se stala náboženská instituce, která ovládla i moc politickou. Přátelé, dokázali byste identifikovat, která jedna jediná mocnost může být na základě písma svatého a historických faktů tímto malým rohem? V Římské papežství, ano. Všechny důkazy. Usvědčují zcela nepochybně instituci římského papežství jako onoho malého rohu z Daniela 7. kapitoly. Víte, přátelé, toto není novověký výmysl. K tomu dospěli již křesťanští reformátoři ve středověku. Daniel poskytl ještě jinou identifikující charakteristiku moci tohoto malého rohu. Daniel 7:21. Viděl jsem, že ten roh vedl válku proti svatým a přemáhal je. A verš 25. říká, že tato mocnost bude hubit svaté Nejvyššího, tedy bude zabíjet. Položím vám nyní pár otázek na tělo. Zapojila se skutečně středověká církev do pronásledování věřících lidí? Co si přátelé o této otázce myslíte vy dnes? Jsme vůbec po celých staletích ochotni čestně si přiznat pravdu? Žel z historie všichni víme, že to tak skutečně bylo. Jak absurdní pro mě jako pro křesťana. Ve jménu křesťanství pro následování mučení a zabíjení. Něco takového vůbec slučitelné s učením milujícího Boha, který poslal svého jednorozeného syna, aby zemřel za naše hříchy. Víte, tady se jedná o tu nejstrašnější diskreditaci křesťanství a vlastně učení Pána Ježíše Krista. Jenom šílený ďábel mohl v lidech podnítit takové nejhrubší vášně a náboženskou nenávist. Mnoho mučedníků, věrných Ježíšových následovníků bylo v průběhu staletí zaživa upáleno. To všechno je historicky spojeno s papežskou mocí během temných staletí její nadvlády. Víte, já ze zásady nepoužívám spojení katolická církev v souvislosti s těmito zvěrství středověku. Na jednu stranu je nezbytné, čestné a správné nazývat věci pravými jmény, ale současně si uvědomuju, že v té současné katolické církvi je celá řada Pánu Bohu odevzdaných lidí. A ti se opravdu stydí za zvěrstva papežské moci páchané v minulosti a nemálo dnesních katolických věřících. Mohou být svými příklady, životními postoji, příkladem pro mnohé další lidi. Osobně mám mezi katolíky spoustu přátel, lidí, kterých si vážím. Proto budu v souvislosti s touto krutou minulostí používat především spojení jako středověká církev, římská církev nebo římské papežství. Je totiž logické a jasné, že především v Římě se vždy nacházela ona rozhodovací pravomoc o všech těchto zvěrstvech a podvodech. Pán Bůh nám poskytuje další velmi důležitou charakteristiku moci malého rohu. Proroctví předpovědělo ve verši 25., že se bude snažit změnit doby a zákon. Přátelé, jak toto potvrzuje historie? Pokusila se tato mocnost změnit boží zákon, tedy nezměnitelné desatero? Žel ano, i v tomto případě je Bible znovu naprosto přesná. Samo se totiž hlásí k tomu, že změnilo den odpočinku ze soboty na neděli. Toto téma jsme měli možnost již společně studovat. A poslední charakteristika přesně určuje, kdy se moc malého rohu stane svrchovanou a jak dlouho bude pronásledovat Boží věrný lid. Daniel 7:25. Svatí budou vydáni do jeho rukou až do času a času a poloviny času. Výraz čas v Bibli znamená jeden rok, tedy 360 prorockých dnů. A výraz časy znamená v původním znění Bible duál, tedy dva roky neboli 720 prorockých dnů. A polovina času představuje polovinu roku neboli 180 dnů. A když sečteme čas, časy a polovina času, dostaneme se k celkovému počtu 1260 prorockých dnů neboli let. Bible počítá roky jako 12 30 denních měsíců, podobně jako například banky v současnosti. Boží slovo nám poskytuje i návod k počítání prorockého času. Znovu do toho nemusíme přidávat lidskou moudrost. U Ezechiela máme zapsáno, že jeden prorocký den představuje jeden skutečný rok. Ezechiel 4.6 říká, ukládám ti za každý rok jeden den. A protože počítání prorockého času, jak už jsme si řekli, je důležité, tak Bible nám dává i další text, kde to je zmíněno. Čtvrtá kniha Mojžíšova, numery 14.34. Podle počtu dnů, v nich jste dělali průzkum země, ponesete své viny. Za každý den jeden rok. Za 40 dnů 40 let. Takže moc malého rohu měla trvat 1260 let. A historie i v tomto případě potvrzuje naprostou a úžasnou přesnost tohoto božího proroctví. Náš milostivý Bůh je pánem nad dějinami. Bůh stojí mimo prostor a čas. A tak pán Bůh, jak sám říká, ví všechno předem. A my lidé, pokud chceme, tak z toho smíme mít užitek. To přináší pokoj a radost do života Ježíšových následovníků. Posledních z deseti kmenů, které oponovali římské církvi, byli Ostrogóti, a ti byli poraženi v roce 538 po Kristu. Tím malý roh získal prostor vyvinout svou politickou a církevní moc. Ostrogóti se tak stali posledním ze tří vyvrácených rohů, tedy tří zničených národů. Byly to herulové, vandalové a ostrogoti. Přesně o 1260 let později, v roce 1798, byla politická moc římské církve zlomena Napoleonovým generálem Bertierem, který přitáhl do Říma, zajal papeže a odvlekl jej do vyhnanství. Nyní se tedy můžeme božím slovem poskytnuté identifikační body Malého rohu zrekapitulovat. Je jich celkem sedm. Za prvé malý roh vystoupí v západní Evropě mezi deseti královstvími, které se objevily v důsledku rozpadu římské říše. Za druhé nastupující moc malého rohu vyvrátila tři z deseti království. Jimi byly Herulové, Ostrogóti a Vandalové. Tyto tři národy byli svým přesvědčením Ariáni, kteří odmítli přijmout papeže za hlavu církve. Za třetí, proroctví říká, že tento malý roh vyroste mezi ostatními rohy poté, co budou upevněny. Četli jsme a deset rohů z toho království povstane deset králů. A pak je tam napsáno po nich. Povstane jiný, ten se bude od předchozích lišit a sesadí tři krále. Takže historicky to ukazuje na skutečnost, že tato instituce bude získávat na moci po roce 476 našeho letopočtu. Za čtvrté, tato mocnost se měla od předchozích lišit. Měla to být totiž nábožensko-politická mocnost. Jak jsme mohli číst, a deset rohů z toho království postane deset králů, po nich postane jiný. A co je tam napsáno? Ten se bude od předchozích lišit a sesadí tři krále. Pátý identifikační prvek. Malý roh měl pronásledovat svaté. Verš 21 říká: Viděl jsem, že ten roh vedl válku proti svatým a přemáhal je. A tato moc se také bude snažit změnit doby a zákon. To je šestý identifikující prvek. Jinými slovy, tato rouhavá, rouhavá, protože se poměřuje se samotným Bohem, tato rouhavá náboženská mocnost se sama měla považovat za autoritu s oprávněním změnit desatero. A za sedmé, Danielovo proroctví ukazuje, že nadvláda Malého rohu měla trvat 1260 let. Tedy svatí budou vydáni do jeho rukou až do času a času a poloviny času. Existuje pouze jediná mocnost na našem světě, která povstala na daném místě a v daném čase a splňuje všechny identifikující bory. A tou mocností je římské papežství. Přátelé, neříká se mi to snadno jako člověku, který sám vyrostl v římskokatolické rodině. Milující Bůh však vede své věrné děti k tomu, aby byli čestné a nezamlčovali pravdy Božího slova. Sám jsem se s touto skutečností musel před lety vyrovnat. A Pán Bůh mi v tom pomohl. Milosrdný Bůh nám dává sílu něco pochopit. A sice to, že moje loajalita vůči Bohu a Jeho slovu, je absolutně nadřazená lojalitě vůči Vatikánu či jakékoliv jiné lidské instituci nebo lidské moudrosti. V tuto chvíli je potřeba vás také čestně a férově na něco upozornit. Budete se setkávat se snahou o utajení totožnosti čtvrtého zvířete z tohoto proroctví. Dokonce i když budete číst Bibli a budete se dívat na vysvětlivky pod čarou, tak se s tím setkáte. Protože existuje i jiný výklad čtyř celosvětových mocností, které se v knize Daniel objevují. Najdete tento výklad v poznámkách ekumenického překladu Bible u Daniela 2. kapitoly. A tento pohled se snaží čtyři říše vyložit jako babylonskou, méckou, perskou a řeckou. Z nějakého důvodu zde chybí Řím. Avšak tento výklad nemůže obstát. A my si řekneme, proč. Nemůže obstát jednak proto, že Medoperzie byla spojena ještě před jejím vítězství nad Babylonem. A jednak proto, že sám Daniel identifikuje první tři říše doslovně. První jako Babylon, když říká Nebukadnesarovi Daniel 2:38, ty jsi ta zlatá hlava. Druhou označuje jako Medoperzi. Podívejme se na verš z dalšího prorockého obrazu budoucích mocností. Už jsme směli pochopit, že proroctví v knize Daniel v kapitole 7, 8 a 9 je propojeno. A tak v 8. kapitole knihy Daniel, která pojednává o službě v pozemské svatyni, používá jako symbolu tohoto proroctví obětní zvířata, používaná právě ve svatyni a v souvislosti s nástupnickou mocí po babylonském království hovoří zcela jasně. Daniel 8. kapitola, verš 20. Dvourohý beran, kterého jsi viděl, jsou králové méčtí a perští. Tedy jedno zvíře, jedno království, mécko-perské. Za třetí. Třetí říši označuje Bůh a rovněž v 8. kapitole knihy Daniel jako řecko, Verš 21. říká, chlupatý kozel je král řecký a veliký roh, který měl mezi očima, je první král. Nemluvě o tom, že tento podsunutý výklad z vysvětlivek ekumenického překladu historicky nesouhlasí ani s danými charakteristikami zvířat a nesouhlasí ani s částmi sochy. Tím nejdůležitějším je však skutečnost, že by vševědoucí Bůh mohl při svém nástinu budoucích dějin Ignorovat takové impérium, jakým byl Řím. Impérium, které následovalo po Řecku a stalo se mocnějším než všechny předchozí říše. Historie tedy mluví jasně. Proč však tedy někteří vykladači písma se snaží ze všech sil zastínit totožnost Čtvrtého království? Nepochybně to má spojitost s tím, že tato říše bude podle proroctví existovat v pozměněné formě až do konce času, až do příchodu Pána Ježíše Krista. Jedno je však jisté, pokud by se povedlo stížit identifikaci čtvrtého zvířete, tak by se povedlo stížit i identifikaci malého rohu, tedy římského papežství. A o to tady ve skutečnosti jde. Nyní mám však pro vás jednu dobrou a nádhernou zprávu. My se nemusíme nechat zneklidnit náboženskými podvody. Vyvrcholení Danielova velkého proroctví má totiž happy end pro boží lid. Ve vidění jsme spolu s Danielem mohli sledovat pozemské mocnosti, soupeřící o politickou a náboženskou nadvládu. Avšak pozornost Daniela byla náhle upoutána do nebes, vysoko na tento hříšný a bezbožný svět. Daniel 7, verš 9. Viděl jsem, že byly postaveny stolce a že usedl věkovitý. Jeho oblek byl bílý jako sníh, vlasy jeho hlavy jako čistá vlna. My jsme z Bible mohli pochopit, že bílá barva reprezentuje čistotu a spravedlnost. Jeho stolec plameny ohně, jeho kola hořící oheň. A oheň zase symbolizuje boží soud. Řeka ohnivá proudila a vycházela od něho. Tisíce tisíců sloužili jemu a desetitisíce desetitisíců stály před ním. Zasedl soud a byly otevřeny knihy. Daniel viděl ve vidění Boha Otce, zde nazvaného věkovitý, který přišel a usedl na nádherném trůnu. Mohli jsme číst ve verši desátém, že zasedl soud a byly otevřeny knihy. Danielovi byl ukázán budoucí soud v nebi. Při něm bude Pán Bůh soudit také moc malého rohu, který vedl válku proti svatým. A Daniel viděl i výsledek tohoto soudu. Ve verši 26. můžeme číst Avšak zasedne soud a vladařskou moc mu odejmou. A bude úplně vyhlazen a zahuben. Takže pán Bůh se vypořádá i s touto proti kristovskou nepřátelskou náboženskou mocností. Daniel 7.13. Viděl jsem v nočním vidění hle, s nebeskými oblaky přicházel jakoby syn člověka. Došel až k věkovitému, přivedli ho k němu. Přátelé, kdo je touto významnou osobou, nazývanou zde syn člověka? Ježíš stáhl v Novém zákoně tento výraz na sebe více než 40krát. U Lukáše můžeme číst Lukáš 22:48, když Ježíš říkal Jedášovi, políbením zrazuješ syna člověka? Daniel směl ve vidění spatřit úchvatný obraz. Kristus přichází k soudu, aby zastupoval všechny hříšníky, kteří ho přijali za svého obhájce a prostředníka. Každého z nás, kdo jsme přijali nebo přijmeme tohoto pánem Bohem zaslíbeného Mesiáše jako pána našeho života, tak pak máme naprostou jistotu, že Ježíš, jako náš obhájce na tomto soudu, nikdy nestratí ani jeden jediný případ. To je nádherné zaslíbení. Text z Písma svatého také říká, že byly otevřeny knihy. Zasedl soud a byly otevřeny knihy. Knihy budou obsahovat každý čin v našich životech, ať už byl dobrý nebo zlý také zaznamenávají příležitosti, které nám pán Bůh dává a také způsob, jak na ně zareagujeme. Jestli jsme přijali Krista za svého spasitele a pána, Ježíš vystoupí při projednání našeho případu dopředu. Prohlásí, že je naším spasitelem a že jeho smrt, jeho zástupná oběť a jeho prolitá krev přikryla každý hřích, který jsme kdy spáchali. Nebudeme mít věčný život proto, co jsme udělali my, ale na základě toho, co pro nás udělal Kristus. Ten věčný život nedostaneme proto, jacíme jsme, ale proto, jaký je Ježíš. Království tedy bylo svěřeno a dáno Kristu a jeho vládě. Daniel 7:14 říká: "A byla mu dána vladařská moc, sláva a království." aby ho uctívali všichni lidé různých národností a jazyku. Jeho vladařská moc je věčná, která nepomine. A jeho království nebude zničeno. A milí přátelé, prorok Daniel pokračuje s dalšími dobrými zprávami o božím království. Verš 27. pořád v 7. kapitole jsme. Království, vladařská moc budou dány, komu budou dány? Lidu svatých Nejvyššího. Boží lid, tedy svatí, budou s Kristem spoludědici onoho věčného království. Verš 18. říká: Ale království se ujmou svatí Nejvyššího a budou mít království v držení až na věky, totiž až na věky věku. Tato část proroctví ze 7. kapitoly knihy Daniel jde ruku v ruce s kamenem z nebukadnesarova snu. Jak jsme mohli číst, ten kámen nebyl vržen lidskou rukou, tedy bez lidského přičinění. Ten kámen udeřil do nohou té sochy a kámen se stal obrovskou skalou a zaplnil celou zemi, jak jsme mohli číst Daniel 2.35. Tedy v těchto dvou proroctvích, v Nebukadnesarově snu o velké soše a v Danielově snu o zvířatech, Bůh předem zhrnuje historii. Historie od dob dávného Babylonu až do Velkého dne, kdy Ježíš přijde znovu na oblacích slávy, aby ustanovil své věčné království lásky a spravedlnosti. My dnes žijeme v době, která je znázorněna železem smíchaným s hlínou v chodidlech Sochy. Čas příchodu Božího království se blíží a toto poselství se Bůh pokouší sdělit každému člověku na naší zemi tedy jak mě, tak tobě. A používá k tomu svá fascinující biblická proroctví, neomylně prověřená historií. Předpověď historie světa na celá tisíciletí dopředu je úžasná a pozoruhodná. Stačí tomu vlastně dvě kapitoly Bible, Daniel 2 a Daniel 7. Když se nad nimi zamyslíme, tak můžeme s pokoru a vděčností v našich srdcích vyznat, že tato proroctví jsou především vyjádřením nekonečné boží lásky a úžasného božího zájmu o svůj lid. V době proroka Daniela byl Jeruzalém v troskách. Starozákonní Izrael se nacházel v babylonském zajetí. Víte, to nebylo zrovna pozbudivé, ale přesto pán Bůh sděluje Danielovi unikátním způsobem. Mám věci stále pod kontrolou. Králové národů a zemí přicházejí a odcházejí. Velké říši povstávají a zase padají. Bůh však na své děti na planetě Zemi nezapomněl. Bůh má s nimi plán. Jednoho dne obnoví původní soulad. Dvojí proroctví o soše a zvířatech právě vrcholí. Pán Ježíš Kristus brzy přijde. Vykoná soud a obnoví vládu, kdysi ztracenou Adamem a Evou. Ježíš je naše jediná naděje. Miluje nás nezměrnou láskou. Touží, abychom byli připraveni na brzké setkání s Ním. Jak je to s tebou, příteli? Těšíš se ty osobně na setkání s Ježíšem? I nyní máme příležitost, abychom se Pánu Bohu odevzdali i ve všech otázkách, které jsme dnes z proroctví Daniela mohli studovat. Pán Bůh vám v tom požehnej. Amen.